Kanalizace a čistírna odpadních vod Šaratice z Býšov a Hostěrátky Rešov Podtlaková kanalizace obcí Šaratice z Býšov a Hostěrátky Rešov je řešena jako oddílná splašková. Vede splašky do vakuových stanic v obcích, odkud přes výtlačné řady putují do čistírny odpadních vod Šaratice. Čistírna má mechanické přečištění na strojních česlích. Biologickou jednotku se vsazenou dosazovací nádrží a chemické srážení fosforu. Využívá také mikrosítový filtr a sedimentaci kalu s kalojemem pro dobu zdržení 40 dnů. Tato stavba, kde byl navržen a realizován pro nás poměrně nezvyklý nebo netradiční způsob odkanalizování, to znamená potlaková kanalizace, byl z profesního hlediska velmi zajímavý a i přes komplikace, které jsme měli spojené s koncem dotečního období, když jsme měli problémy se zásobováním, se subkama, s kapacitami výrobními, věříme, že se nám podařilo odvést dílo kvalitní, pěkné, funkční.